Šli si po svých, ale při návratu jste zjistili, že vlastně nevíte, kde ten váš bourák stojí? Nám ano, a proto jsme sáhli po aplikaci CarPark. Ta využívá GPS ve vašem chytrém telefonu a dokáže vás spolehlivě navést zpět k zaparkovanému vozidlu. Podmínkou je samozřejmě to, že při parkování programu sdělíte polohu svého vozu. Rozhraní je na nás jednoduché až moc, ale vidíte vše, co potřebujete. Na mapě se vám zobrazí poloha vás, vašeho auta, případně vám kompas sdělí jasný směr, jakým se máte koukat. Užitečnou funkcí aplikace CarPark je i odpočet času. To se hodí například pro kontrolu platnosti parkovacího lístku. Můžete si nastavit, kolik minut před vypršením vás má aplikace informovat. CarParker je k dispozici zdarma, ale s reklamami, jinak stojí 20 korun. Na iOS zkuste zdarma aplikaci Find My Car. Pokud se vám z Google Maps točí hlava a dali byste přednost klasické navigaci, zkuste Aponia GPS. Ačkoliv je na mobilu či tabletu, tahle navigace se ovládá podobně jako krabičky, které si lepíte na přední sklo. A poskytne vám i všechny podobné funkce. Na hlavní obrazovce máte mapu s podstatnými údaji o cestě, včetně řazení do pruhů, silničních informačních tabulí nebo čísel dálničních sjezdů. Všechny ovládací prvky jsou uschovány pod tlačítkem menu. Zadávání destinace probíhá standardně a nabídka písmenek na klávesnici se vám zužuje podle registru dostupných adres. Aponia vám také nabídne odpovídající místa a ulice, abyste si ušetřili klikání. A zároveň si pamatuje adresy, které jste do aplikace již zadali. Navigace vás upozorní na rychlostní omezení či blížící se radary. Vhod pak jistě přijde databáze podniků ve vašem okolí, takže okamžitě víte, kde se nachází ta která restaurace nebo benzínka. A kliknutím na ikonu se můžete nechat navigovat přímo tam. Samozřejmostí je i hlasové upozornění, kdy máte odbočit, a to v českém jazyce. Barevnost uživatelského prostředí či mapy si může každý změnit podle vlastního vkusu po položce nastavení. Aponia GPS navíc disponuje velmi slušnou dávkou map. Můžete si stáhnout nejen Evropu, ale i Afriku, Ameriku, Asii nebo dokonce oceány. Jen musíte v menu kliknout na nákup a stažení. Všechny mapy pak fungují offline, takže nepotrápí váš datový tarif. A co je nejlepší, na léto jsou ke stažení zcela zdarma. Tématu autem na dovolenou samozřejmě přišly na řadu i navigace. No a co když někdo auto vůbec nemá? Tak my mu ho určitě nakoupíme, to vím jistě. Ne, počkej, nech mě domluvit, co když někdo auto vůbec nemá a nemá možnost řídit, protože nemá řidičák? Tak ten mu také nakoupíme, to jí také jistě. Na druhou stranu mu můžeme doporučit spoustu aplikací, díky kterým uspěje u zkoušky v autoškole. Tato autoškola se od ostatních výrazně liší, a to tím, že jde opravdu o školu. Zatímco jiné aplikace rovnou testují vaše teoretické znalosti, tato je teprve pomáhá utvářet. Pod základním menu se ukrývá průvodce prvním usednutím za volant, informační minimum o údržbě vozu, značky, ale třeba také řidičský slovníček. Instrukce, kde se nachází ovládání stěračů, asi ocení jen opravdoví začátečníci. Popis, který pedál je který, možná ani ti ne. Ale do přehledu dopravních značek by občas měl nakouknout každý řidič. Aplikace je jednoduchá a tím pádem i přehledná, ale nabízí jen základy. Uživatelé smartphonů se systémem Windows Phone si mohou vybrat mezi aplikací Autoškola a Autoškola. Obě jsou přizpůsobeny k přehlednému rozhraní Windows, jen ta první dražší o trochu lépe. Obsahově zde není co vytknout. Pravidla provozu, předpisy, zdravotnická příprava, značky, to všechno zde můžete procvičovat, testovat a pak znovu procvičovat to, co jste měli prvně špatně. Autoškola automaticky zaznamenává vaše chyby. Vedle placené verze je, jak už to tak bývá, v nabídce bezplatné demo. Ale to slouží opravdu jen jako ukázka funkcí. Počet otázek je značně omezen. S takovými znalostmi byste nedojeli daleko. O virtuální kurzy autoškoly opravdu není nouze. Aplikací s písmenem L na modrém pozadí je snad víc než studentů, kteří by je využili. Ne všechny z nich jsou ovšem aktuální. U aplikace, která má v názvu rok 2014, takový problém naštěstí nehrozí. Díky tomu je ocení i zkušení řidiči, kteří chtějí pouze vstřebat novinky v pravidlech. Čerstvost není jedinou předností aplikace. Oceníte i jednoduchý, přehledný design a statistiku osobního rozvoje, která sleduje vaše snahy a na základě získaných dat počítá pravděpodobnost splnění zkoušky. A to je nakopnutí, které nervózní student potřebuje. Funkce statistiky a stejně tak procvičování najdete ale jen v placené verzi.
prohlížení, procvičování a test. To jsou tři hlavní sekce aplikace, nazvané prostě Autoškola. První sekce vám zobrazí správná řešení u každé sady otázek. Ve druhé si to pak vyzkoušíte sami. A test? To je snad jasné. V okruhu otázek najdete všechno, na co se vás v běžné autoškole mohou zeptat. Dopravní situace nevyjímaje. Škoda, že se malé fotky křižovatek nedají zvětšit na celý displej. Někdy je opravdu problém na obrázku rozpoznat značku, natož pak rozsvícený blinker. Uvítali bychom také možnost výběru skupiny řidičského oprávnění, alespoň u toho testu. Ale to bychom chtěli po bezplatné aplikaci asi moc. Tak schválně, je Voska řidičem nebo není? Pokud vám podobné otázky nedají spát, anebo se prostě normálně připravujete na řidičák, stahujte aplikaci e-testy. Otázky má připraveny nejen pro budoucí řidiče osobních automobilů, ale také pro rádoby motorkáře či autobusáky. Kromě základního testu pro všechny skupiny je v nabídce také test dílčí z vybraného okruhu otázek a nechybí ani procvičování, kde si můžete na základě statistik z přidružené internetové stránky vybírat i obtížnost. Na web jsou navázány i další bonusové funkce, konkrétně historie testů a sledování chyb, ale ty už jsou podmíněny registrací. Aplikaci s tímto názvem najdete jak v Google Play, tak i v App Store, ale jedna od druhé se dost liší. Cenou verze pro Android je zdarma, designem i nabídkou funkcí. Té pro iOS jsou jen ty základní. června 18. proběhlo v pražském klubu La Loca vyhlášení ankety Aplikace roku 2014. Kromě oznámení té vůbec nejlepší, se bojovalo i v řadě dalších kategorií. Do hlasování se mohla zapojit veřejnost i odborná porota. Mezi oceněné aplikace se dostala i ZOH nebo Letná park, o jejichž vznik se postaral T-Mobile. Do výsledného hlasování se dostalo 150 aplikací, pro které hlasovalo více jak 15 000 lidí. Mezi soutěžícími aplikacemi nás zaujaly například potraviny na pranýři. Jedná se o databázi škodlivých nebo lživě označených produktů, které na vás číhají v regálech. Aplikace čerpá informace ze stejnojmenných webových stránek nebo státní zemědělské potravinářské inspekce. S apkou tak můžete sledovat, co se děje nového, případně vyhledávat mezi odchycenými potravinami. Ty navíc můžete vyhledat i podle polohy, kde byly nalezeny. Okamžitě tak víte, na co si máte dát při nákupech pozor a také proč. V popisku potraviny najdete třeba to, že pivo obsahuje méně alkoholu než slibuje, že oříšky zapáchají, případně potravina obsahuje méně látek než je uvedeno na obalu. Potraviny na pranýři si tak právě odnesly první místo v kategorii pro lepší svět. Aplikace samotná je zdarma a to na Android, iOS i Windows Phone. I další aplikace, která má naše sympatie, se točí kolem jídla. Tesco Potraviny Online nabízí přepracovaný design a hlavně možnost snímat čárové kódy. Místo vyťukávání jednotlivých položek stačí oskenovat věci, co máte v ledničce. Často nakupované položky se ukládají do oblíbených a v rámci speciální kategorie také najdete zlevněné produkty. Další zajímavostí je, že seznam potravin můžete sdílet se svým partnerem. Ten také může potraviny přidávat nebo ubírat. To, abyste doma neměli 8 kg těstovin. Pak už je jenom na vaší domluvě, kdo si na nákup počká doma. Jednou z výhod aplikace je, že si můžete nastavit čas, kdy vám celý košík přiveze jejich řidič. Nicméně musíte brát v potaz fakt, že tenhle servis zatím funguje jenom někde. Brouzdání obchodem je k dispozici bez registrace, ale pokud chcete v aplikaci udělat něco víc, musíte se přihlásit. Toho se také týká naše drobná výtka. Pokud jste svoje heslo zapomněli, z aplikace ho neobnovíte. Mezi jednu z nejdůležitějších kategorií pak určitě patří životní styl. Tou nejlepší lifestyle aplikací se stala filmová databáze FDB.cz. Díky ní máte ve svém mobilu v podstatě všechny filmy jejich režiséry i filmice. Nejenže tak víte všechny podrobnosti o filmech i jejich obsazení, aplikace vás také informuje o tom, co poběží v televizi nebo v kině. Svoje oblíbené filmy si pak můžete uložit do speciálního seznamu. Uživatelé tak opět potvrdili, že mají o televizní zábavu zájem. Konkurenční produkt ČSFD.cz totiž zabudovala během minulého ročníku aplikace roku. A my máme telku taky rádi. Vždyť jim běží aplikace. Já se o prázdninách budu učit s Duolingem a potrénuju mozek ve FitBrain. Duolingo na cizí jazyky sedí, na mozek mám Lumosity a pak jsem se hrozně chtěl naučit vařit, takže si sebou vezmu poklady a víš co, já jsem si chtěl vlastně na prázdninách taky odpočinout. Takže já si koupím nějaký elektronický knihy a samozřejmě hry. To je pravda, ale hry zabírají docela hodně místa. Nedá se nějak třeba zásoby dopředu? Začínáme být neužitelně sehraný.
To jsou moje slova. Tak ať to netaháte na cestách. Máme pro vás skvělý tipy, co si natlačit do telefonu ještě doma. Tohle budou parádní prázdniny. A když to všechno zahrajete, budou vám kamarádi říkat indiánským jménem hbitý palec. A aby si přišli na své všichni, rozdělíme hry podle náročnosti. Zdaleka si nemyslíme, že Angry Birds jsou nejlepší mobilní hrou, ale radost z dotykového ovládání této legendy, určené už pro první generace smartphonů, trumfne snad už jen Fruit Ninja. A ten zas není tak promakaný. Roztomilí ptáčci, zpropadená prasata, kouzelná grafika, jednoduchý systém a možnosti zlepšování dělají z jakýchkoliv Angry Birds parádní zábavu na dlouhé odpoledne. Je vesměs jedno, po jakých ptáčcích sáhnete. Bez dvojsmyslu. Radost vám udělá základní díl Star Wars i Rio nebo Space. I druhý zástupce nenáročných, avšak geniálních her perfektně využívá dotykového ovládání. A přitom není primitivní, jako již zmíněný ovocný ninja. Z podobně rafinovaného logického renku, jako Where is my water, zmíníme ještě Cut the Rope, ale to už jsme v pořadu měli. A samotná touha čistotného krokodýla Slampyho nám přijde oproti krmení žabáků lízátky taková čistší. I Where is my water existuje v mnoha dalších provedeních, jako Where is my Perry nebo Where is my Mickey. Mnoho mobilních her vás nechá se překonávat v tom dostat se co nejdále a dobře nastavené postupné zlepšování nás dokáže paralyzovat na dny i týdny. Své jsme si odlétali v Tiny Wings, běhali jsme v Temple Run, probíjeli se úrovněmi v Punch Questu, ale i když jsme už tenhle kousek v aplikacích měli, nikdo to prostě nezvládl s takovou elegancí, stylem, propracovaným systémem vedlejších úkolů jako Jetpack Joyride. Zdarma a bez tlaku, abyste platili a na všechny systémy. Prostě berte a hrajte. To byly hry pro všechny, za které ručíme, že vám nevyvrátí palec. A zároveň vás pobaví i třeba v tu chvíli, kdy si myslíte, že hraní na mobilu je něco skvělého. Přesně, nainstalujte na mobil svým maminkám a babičkám, protože uvidíte, že budou nadšené. Mimochodem, kde je Plants vs. Zombies? No, na to tu máme druhou kategorii. Hry, které jsou náročnější, ale stále velmi zábavné. A mimochodem, obě dvě hodnocení, tak 6 hvězdiček z 5. Faníš rostlinkám nebo zombíkům? No, zombíkům samozřejmě. Zlá holka. Ty rostlinkám, veď. Mír a vampiriškový víno. Je Plants vs. Zombies hra pro nováčky nebo už pro kované hráče? Geniální tower defense, tedy bránění svého domu, zvládá každý trochu šikovný človíček a popularita hry je ohromná. Druhý díl je navíc zdarma, poskytuje velké množství zábavy pro nehráče, stejně tak rafinované výzvy pro kovanější. Necháme na vás, jestli si odemknete další světy hraním nebo kreditkou, ale na Windows Phone je zatím jen první díl. Tak jsme vybrali právě prvotinu. Adventur a příběhových her s logickými hádankami je mnoho a skvěle se na dotykáče hodí. Zkuste Walking Dead The Game, pokud máte rádi seriál Živý mrtví, The Secret of Monkey Island či Broken Sword, chcete-li si zavzpomínat na staré časy. Ale proč chodit daleko, když máme po ruce fantastické české Machinarium, nyní i v dotykové verzi pro Androidy. Autoři si na převodu na mobilní přístroj dali záležet, majitelé iOS mohou vyzkoušet i jejich novější počin Botanicula. A blížíme se ke hrám pro nejtvrdší playery. V této až chlapské kategorii vynecháme střílečky. Třeba Dead Trigger 2 je skvělý, ale musíte být připojení k internetu, což vás na cestách může limitovat. Běžně to považujeme u smartphonu jako samozřejmost a je fakt, že někde na pláži v Thajsku to může být problém. Takže jedeme trhat asfalt auťáky. A na závěr tu má Mikoláš jednu srdcovku. Pro vás. V Real Racing 3 nebo Need for Speed jsme samozřejmě také pár gum spálili, ale soudě ohlasu na našem Facebooku mezi autáky vede 8. díl série Asphalt. A nedivíme se, množství závodů i aut je ohromující a gyroskopické ovládání vás uspokojí. Pokud máte jen trochu rádi autáky, jděte do toho. Dlouhou dobu se dá jezdit bez finančních vkladů a o moc lepší autáky prostě z garáže nevědou. Dotykové ovládání má nepopiratelné kouzlo, ale i svoje limity. Proto nám akční hry tolik nesedí a spokojně usedáme nad tahovou strategií, kdy můžeme vše promyslet.
Pohyb prstu je pak rozehrání důmyslné akce a ne freneticky zoufalou reakcí na nečekaný vývoj. V žánru vede XCOM Enemy Unknown, což je tabletová předělávka té samé hry, co ji hrajete na PC nebo moderních konzolích. Dohráli jsme i legendární Hunters, ovšem Might and Magic Clash of Heroes má skvělý bojový spoj 3 systém, je na iOS i Android a navíc je česky. Server Games.cz patří u nás k tomu nejlepšímu, co můžete na webu o hrách číst. Pravidelně čtenářům přináší novinky, dojmy, recenze, ale třeba komentovaná videa z hraní. Poslední dobou se více věnují i mobilním hrám, což vítáme. Server Games.cz má i svoji vlastní aplikaci, kde najdete přehledně uspořádaný obsah z webu. V aplikaci si pak také přímo můžete přehrávat podcasty, hodinové pokeci o hrách i věcech kolem. Aplikace Našim pro radost evokuje opožděnou podporu našemu hokejovému nároďáku, nicméně jde o něco lepšího a aktuálnějšího. Jedná se totiž o program výhod a zajímavých slev. Dostanete tak zdarma lístky do kina, slevu na letenky, kosmetiku, elektroniku nebo můžete získat levněji značkové oblečení. Přehled aktuálních nabídek i čas jejich platnosti najdete právě v nové aplikaci. Slevy, které vás zaujmou, si můžete okamžitě aktivovat, případně si je uložíte do svého vlastního seznamu oblíbené výhody. Jednotlivé nabídky je možné sdílet s přáteli na sociálních sítích. Vše funguje na nejvýš jednoduše. Vyberete si nabídku, která vás zaujala, podíváte se na podmínky a kliknete na tlačítko Získat. Tím se vám vygeneruje speciální kód na slevu, který pak ukážete v daném obchodě nebo jej zadáte při nákupu na e-shopu. Všechny již vygenerované kódy najdete přímo v menu pod možností Získané kódy. Tak co, máme radost? Máme radost. Všechny aktuální nabídky programu Našim pro radost najdete i na internetových stránkách www.našimproradost.cz. Co to vyrábíš? 2D selfie jsou už pasé, proč 3D selfie? Teda není to úplně primární účel aplikace Scene, ale kreativitě se meze nekladou. Aplikace Scene dokáže kamerou na mobilním telefonu zachytit částečně trojrozměrný obraz nějakého předmětu. Můžete tak kamerou kroužit kolem jablka, hrnku nebo svého obličeje. A v telefonu pak uvidíte jeho částečný 3D model. Částečný proto, že aplikace dokáže pojmout jenom menší výseč z 360 stupňů. Celé to funguje velmi jednoduše. Jenom musíte dbát pokynu aplikace a telefon otáčet kolem cílového objektu podle ukazatelů na displeji. Výsledkem je pak fotka, kterou můžete mírně natáčet. Tyto záznamy pak můžete sdílet v rámci aplikace s ostatními, případně se koukat na jejich vlastní výtvory. Scene tak funguje podobně jako třeba Instagram. Kompletní 3D model zatím aplikace nedokáže, ale budoucnost se najednou zase trochu víc přiblížila. Tedy alespoň na iOS. Jinde než v App Store totiž Scene nenajdete. Snad nám tedy odpustíte ten úvod s androidním telefonem. Máte pocit, že trávíte až obludně moc času se svým mobilním telefonem v ruce? Nainstalujte si aplikaci Breakfree, ta vám změří, jak moc telefon používáte. Počítá jednotlivá zapnutí telefonu i minuty strávené v aplikacích. Tyto údaje pak ukazuje formou grafu. Pokud je zelený, jste v pořádku. Jakmile ale začne být červený, máte zaděláno na problém. Nicméně Breakfree vám dokáže pomoci. V rámci nástrojů si můžete nastavit, co všechno má váš telefon ignorovat, abyste se mohli soustředit na práci. Deaktivujete notifikace, zvonění i internet, případně aktivujete automatické zavěšování příchozích hovorů. Volajícím pak můžete poslat vysvětlující SMSku. Na stejné místě pak můžete nastavit, jak dlouho má tahle zóna mobilního klidu fungovat. Motivací pak mohou být achievementy, tedy odznaky, pokud se vám podaří splnit nějaký z nabízených úkolů. Breakfree nevypadá nic moc a prvotní vysvětlivky působí až zbytečně složitě. Ve výsledku je to ale poměrně užitečná aplikace. Pokud tedy máte pocit, že telefon používáte moc často, respektive jestli vám to vůbec vadí. HTC One MA. Můžete ho mít, jestli chceš vítězem bej. Pokud chcete soutěžit o nový telefon HTC One M8, dávejte bedlivý pozor. Je. Yeah. Skvídeči.
Nový smartphone od chajvanského výrobce vás dostane kvalitními fotkami, které můžete přeostřovat až po vyfocení. Má totiž dva fotoaparáty. Určitě musíme zmínit i režim extrémní výdrže, díky které jej nemusíte nabíjet až 14 dní. Fakta jako parádní displej, kovové tělo nebo super zvuk jsou u HTC One samozřejmostí. Tenhle bodeček může být váš, pokud odpovíte na naši otázku. Jaká z námi doporučovaných her je od českého výrobce? Za A Plants vs. Zombies, za B Jetpack Joyride, za C Machinarium. Hlasování a podmínky soutěže najdete na našem webu www.aplikace.cz/soutěž. Jsme u konce první sezóny aplikací. Děkujeme všem, kteří se dívali, kteří nám psali, kteří nás lajkovali. Užijte léto a pokud vám vyjde sobota a my pevně věříme, že vyjde, pak mrkněte na aplikace. Vysíláme i o prázdninách v letním režimu, ale o to uvolnění. Vybereme to nejlepší z již odvysílaných dílů. Necháme vás nahlédnout pod pokličku našeho pořadu a třeba vám řekneme, jak jsme se seznámili. No, anebo jak jsme točili postelové scény už v šestém dílu. Ne, to nemůžeme ani o prázdninách. A nebo to dáme. Mějte se co nejkrásněji a každou sobotu na Prunoku.